s námi už je tady herec, zpěvák Sagwan Tofi. Dobré ráno. Dobré ráno. Ahoj. Ráno. Čau. Ahoj, Sagwane, čau. 8 hodin 20 minut. Je to běžný čas, kdy jsi takhle ready ve formě, vstáváš rád, nebo rána nemáš úplně rád? Tak nejsem úplně jako ranní ptáče, protože samozřejmě, ale vzhledem k tomu, že mám malý dítě, nebo respektive vychovávám dítě, který je 12, tak stávám brzy, protože samozřejmě s ním buď to jezdím na tréninky, nebo ji vyprovázím do školy, takže pohodě už teďko. Dřív to bylo těžší, no. Obecně se říká, že vychovávat malý dítě je vlastně i výchova pro toho rodiče, že to je jedna velká škola. Máš to taky tak? Ty blaho, tak pro mě to celkově jako takový jako zážitek. Ona už není malá, je 12 a vlastně ona mě svým způsobem úplně jakoby obohatila, ale i změnila. To znamená, je to škola samozřejmě, ale změní se to tak, že vlastně přestaneš být sobecký a začneš tu energii a ten, jak bych to řekl, ten svůj život přehodnocovat v rámci toho, že máš vlastně někoho, do koho to vkládáš, tu energii a ten všechno co vlastně zažíváš, chceš prožívat s tím malým človíčkem. No. Mm-hmm. Učíte se spolu doma? Ne, to ne. To ne? Nepomáháš se? Ne, to ne, to zase ne. Ale jinak jako s ní dělám úplně všechno. Jako vlastně snažím se s ní bejt, když je volný čas a když můžu, tak vlastně se mnou chodila i do divadla a hraje tenis, takže s ní jezdím na tréninky a snažím se s ní bejt co nejvíc. Tak teď začala škola, že jo? Za námi jsou prázdniny. Když řekneme Sagwan Tofi a prázdniny, rovná se to mejdan nebo se to rovná práce? Ale jak říkám, jsou doby a Ondra to ví, kdy to bylo jinak. Dneska je to samozřejmě ovlivněné rodinou, vlastně tím dítětem a tím vlastně se to změnilo. Hele, je to zase, snažím se samozřejmě se užívat i sám sebe, občas, ale naštěstí dělám takovou práci, která vlastně, že je to i moje zábava, že vlastně jsem s lidma, s kterýma, když s nima pracuju, tak je to zároveň pro mě i mejdan. Takže si to užívám v práci, vlastně v divadle a při natáčení, to znamená, jako je to všechno v pořádku, co se týče toho, jakože si i užiju sám sebe. Ale samozřejmě v ostatní věci dovolený je tak, to už se nedovedu představit, že bych jel celý bez ní. Nicméně přes léto se v divadlech nehraje. Tak jak to vypadalo po této stránce to léto? Něco jste připravovali novýho, nebo si točil, nebo co se dělo? Tak doba se celkově změnila. Točil jsem jen takový seriál. Přijal jsem nabídku, ale to je u jiný televize, tak nevím, jestli o tom můžu mluvit. A to mě docela bavilo s dobrýma hercema. A to taková, jako, taková jakoby komedie zvláštního typu, tak to mě bavilo. Ale samozřejmě vzhledem k tomu, že se dlouho nehrálo, nebyly vlastně byl covid a dlouho jsme nehráli, nemohli jsme jako vystupovat, tak jsme trošku přehodnotil své takové zásady. Já jsem vždycky nikdy nechtěl zkracovat třeba muzikál Děti ráje a udělali jsme takovou letní verzi, letní zkrácenou verzi, koncertní verzi a s tím jsme objížděli vlastně místa po českých, moravských různých rájích. A muzikál Děti ráje, to je teda to místo, odkud se znáte? Ano. Je to 10 let, Sagi. To je víc, jsme měli premiéru v roce 2009. Já když jsem sem šel, já jsem tady hlavně proto, abych oznámil velkou novinu, že vlastně slavíme. A já jsem, když jsem sem šel, tak jsem říkal, hele, nevím někoho, kdo, aby se mnou mluvil, abych nemluvil jenom já, abych se... Ne, a on je tady. On tady je! Ondro, ty jsi tady. No je pozor, ale Děti ráje, protože já jsem tam tančil a pamatuju si, že mě bylo 14 let. No. Hrál jsem si na to, že je mi víc, protože všichni ostatní těm bylo asi 18, 19, jo, takže já jsem všem tvrdil, že už mi je minimálně 15, ale... Já musím říct, že jsem strašně rád, že tady je Ondra, to je vlastně osud, protože v roce 2009 jsme měli premiéru muzikálu Děti ráje a ten muzikál neměl úplně na růžích ustláno. Naházali mu občas některý lidi a produkce klacky pod nohy a my jsme vlastně neměli herce. My jsme neměli, ostatní produkce... Tak už je to vysvětlený, proč tam byl Ondra. Počkej. S despektem, jako když jsme měli konkurs, tak nám skoro nikdo nepřišel. To znamená, já jsem si říkal, já jsem v tom muzikálu nikdy nechtěl hrát, protože jsem nechtěl hrát v divadle, přestože jsem vystudoval divadelní konzervatoř. A tam někoho napadlo, že bychom mohli hrát já a Voculík, a že bychom to na tom postavili, tak jsme museli Lukáše přemluvit, ale ten předtím hrál v nějakých muzikálech, který se nepovedli, hráli se třeba měsíc, takže Lukáš mě podržel a šel, ale museli jsme mu zaplatit 20 představení dopředu. Herci to mají těžký, že nikdo neví, že oni vlastně 2-3 měsíce zkoušeli zadarmo. A
vlastně a nikdo neví, jaký ten výsledek bude. Výsledek bude přesně tak, jestli to bude hrát měsíc nebo půl roku nebo rok. A tenkrát jsme vlastně přišli lidi vlastně dá se říct z ulice. Ne z toho seriálu, V podstatě ano. V podstatě ano. No. A byl tam mezi nima Ondra. A Ondra byl strašně oblíbený u děvčat. A oni mu říkali Kotě. Já vždycky, když ho potkám, tak mu říkám čau Kotě. Oni mu říkali Kotě. No. A jsem, jako, bylo to náročnější ze začátku, ale pak jsem to přijmul za své. No a nakonec tam se sešla super parta a spousta těch lidí, kteří vlastně tam začínali, jsou z nich dneska hvězdy, jako třeba Ondra, že? Jenny Chaty a Bořek Slezáček. Ale mezi tím tam prošlo spousta herců a spousta jako, lidí, kteří za těch 12, 13 let, 2009? A teď takže to je nějaký 12 let. No počkej, Sagi, ale ty jsi neřekl tu novinu. Protože jsi říkal, že nám chceš něco říct. Tak, hele, Ondro, my slavíme. Já jsem tady přišel říct, že já mám strašnou radost. Hele, dneska není úplně taková doba jako na slavení. Dneska se dějou ve světě takové různý věci, ale my slavíme. Já jsem strašně pyšnej. Já musím ukázat, toto je vstupenka pro diváka, který přijde k nám. My začínáme od koncem září zase hrát Děti hraje v kongresovém centru. My jsme hráli 5 let v Goje s Ondrou, že? Pak se to přesunulo do Brna. Tam jsme byli 5 let. A jako jediný muzikál, nebo jeden z mála muzikálů, jsme zkusili jet i sportovní haly. Vyprodali jsme 30 sportovních hal, jak nějaký koncertní hvězdy, jak nějaký rockový hvězdy. A dneska já můžu oznámit, že my na podzim slavíme milion týho diváka, wow. Dětí ráje. Toto je speciální stupenka pro toho, kdo přijde. Vylosujeme ho, protože my nevíme, kdo to je, protože každou chvíli se ten divák musí objevit, protože máme nějakých, například 980, a tohle to je milion tý divák, který vlastně na podzim, a my ho vylosujeme, dostane tuto vstupenku a dostane samozřejmě bonusy, který mu budou. Ale o to nejde, jde o to, že náš muzikál Ondro, Děti ráje, slaví milion diváků a to je nevídaný. To je velký úspěch. To je velký úspěch, já jsem na to strašně pyšnej. Takových muzikálů v Česku asi moc není, který by popořili tuhle hranici. To ne. Opravdu si myslím, že to je jako teď za poslední dekádu nejúspěšnější muzikál. Samozřejmě byl Drákula, ale to je legenda a pak jsou Děti ráje. Ale Děti ráje jsou trošku něco jiného. Je to původní vlastně scénář a původní písničky. Já jsem to strašně pyšný a chci poděkovat všem, co se toho zúčastnili za ty roky, strašně moc herců, strašně moc to a hlavně divákům, kteří na nás chodí znova a znova, je to tak? Je to tak. Znova a znova. A Sagi, ty jsi nám přinesl i lísky, tak Kotě by to mohl vyhlásit. Ano, jestli chcete být jedním, vlastně být ten miliontý divák, tak můžete, protože my soutěžíme, máme lístky pro 4 z vás po 2 vstupenkách, tak nám napište odpověď na otázku, jak se jmenuje známý parťák Sagvana Toffyho. Buď je to Lukáš Vaculík, nebo je to Lukáš Krpálek. Jo, napište to na snídaně@nova.cz a můžete získat vstupenky na Děti ráje a být miliontým divákem. Tak. Držíme moc palce, no a teď si jdeme ukázat, kde všude Sagvana Toffyho můžeme vidět na Vojo. Dobrý den, čau. Tak co ještě máš blbou náladu? Hele, nechali mi tu modrou knížku. No to je dobrota, pojď sem, ty blbče. Počkej, nezvi na ní, musíš nezvi na ní, počkej. Jdu po tobě jako blázen. Ne, já děkuju. Prosím tě, za co? Za to, jak pracuješ, za to, jak jsi skvělá, Naďo, ty jsi prostě dokonalá, jsi nejlepší. Jo, jasně, hele, máš pravdu, uděláme to trochu punkovější. Ta sedla. Ty blá, to jsem úplně zapomněl, že jsem to točil. To jsi asi rozpomněl teď, když to... Ty jo, Čvančarová, to byla rána. Sagvane, když to vidíš, ty záběry s Lukášem Vaculíkem, nás se na to často ptají, vlastně jako, jestli nemáme ponorku, jestli si nelezem na nervy. Jaký jste vy vlastně parťáci v normálním životě, když spolu nepracujete? Hele, my jsme, máme, musím říct, že jsme kamarádi. A že se režisérovi Soukupovi tenkrát, když mi bylo 17 let, podařil jako husarský kousek, že nás dal dohromady, protože to je strašně, strašně důležitý. Jako mít parťáka, takový jako je Lukáš, je prostě je potěšení, protože my máme v sobě respekt a zároveň jsme kamarádi, moc se nevídáme pracovně, protože on hraje taky v divadle, ale, jak říkám, hraje s náma i v muzikálu Děti ráje. A prostě my jsme vždycky s sobě měli takový jako vztah,
tam bylo dobrý to, že jsme každý trošičku jiný, že jo. Já jsem takový ten temperamentnější v obozovkách, on je takový ten klidnější. Ono to fungovalo jak na obrazovce, tak prostě i v životě, no, my si prostě rozumíme. Máme to natočený, dobrý, až pozveme Lukáše Vaculíka, tak se zeptáme zase jeho na tebe a uvidíme, jak to bude. Věřím, že ty slova potvrdí. Takže s Lukášem něco připravujete, krom Dětí ráje? Tak teď bude oslava, taky samozřejmě tě, Ondro, pozveme všechny ty lidi, kteří za těch 13 let s náma hráli. Tam ty děti rostly, že? Jako ty si vyrostl už s velkou hvězdu, tak tam byli, my tam máme takový malý klukač z Buse a ty každý rok jsme museli, protože ty děti hrozně rostou, obměňovat, to znamená. A jsem chtěl ještě říct, že dostanou cenu. My máme v muzikálu dva trabanty, že já mám rád velké věci, ten muzikál je veliký, my to nemůžeme hrát všude. Je to vlastně i takový show, že jsme vždycky na konci měli skoro takový koncert. Si Ondra pamatuje, vždycky u Mejdánek. Se budeme loučit, musíme jo. Rychle. Tak já vás všechny zvu. Hlavní cena bude, že dostane trabanta na víkend. No taky. Bude s námi moc hrát v muzikálu Děti ráje a může se zúčastnit oslav a Mejdanu. Čus, máme, ahoj!